ty čo, lidi, já vás vítám u dalšího videa ze hry Motocross Nitro a je tu se mnou Fidia. Čus. A takže jedeme první, ty jedeš sněhovou, já jedu tohle. Ne, a tady si můžeš Rider. Rider. No, tady si No. tu ní... No, a motorka. No a tady máš to. Color. Tady si měníš barvy, no. Tak jako. Zelenou dej. To se mi vždycky líbilo. Jo. A number? Jo. 7. Dobré. Tak. No. A start a Fidia jede jako první. Je to mega hra pro mě. Je nový objev prostě hry. Ten má nějakou lepší motorku. On se tam rozsekal jako prase. Dobře. Double combo. No, tady bych se tebou vyvažoval, jako. Ale jo, objeví se tady. No, tak to je dobrý, viď? Měl jsem udělat Ken. No, nevím, jestli to vyhraješ. Se rozsekaj na ledu. No, tady je led. No. No tady je na konci led. Tak tu. No to je prdel. A tady. Vidíš? Mě se mega rozsekal. Tady. Tady je led, to vůbec nejde. Mega ti to zahrabalo. To je led? Já jsem myslel, že ty jezdíš v pohodě. Hej, já myslím, že tohle má být pro ty už lepší. Já myslím, že už tohle má být pro ty lepší. Tak ne, asi víš. Já jsem myslel, že... Vidíte, a tady jezdíme posledním. No, 3. místo, je to dobrý. Tady jede... OK. Já dám OK. Dej ten... tady bude bahno, fuj. OK, a teď jedu já, jo, teď sledujte... Zetko. Sledujte... Na skokánku. Hop. Jo. Cčko. A Xko. Xko. Tady to bahno. Jsme se přebrodili. Jsme první. Pojď a na zadní to musíš jít tady. Pojď. Na Zetko. Xko. Tohle svině mám rád. To asi nikdo. No, tady. A tady dělíme. C. Crash. Jo, díky. To mohlo bolet. Jo, jako nemuselo. Už nic necítím. Jo, přeskočili jsme bahno. Já jsem většinou jel. OK. Takže jo, počkej, první. ne. A já si... Tak jaký? Tenhle? Tak jo. A ne. Boj. Co jdem? Tady, co? Hej, já teď přibarvím motorku. Tak, napadáme bílý. A number 7. Budeme se čekej, back. A ještě dej tady to. Rider. Sweet color. To bych dal taky. To bych dal bílý. Jo. A tohle bych koupil. Jo, tak to kup. Jen. Čekej, jaký to dává. Dej tady ten sníh. Bych chtěl ještě jednou zkusit. Tak to zkus. Amo, jedeme. Tak to zkus. Oba dva. Jo, ale ten první se nerozsekal. Hej, neděj. Protože se rozsekáš. Máme zapotřebí. Tam se letělo hodně. Já ti to nemůžu. Dělej ty flipy. Musíš to vyrovnat. A proč nemáme dávat ten stadion? Protože tam jedeš závod. No a ten je mega těžký. Je těžší než to. Jo. Úplně mega. Zkusím. Já to dal, kámo, já to dal. Oh yeah.
Backflip. Ten se tam zase rozsek. Ty budem první. No tak, je to. Yes! Tak jo. Byl ještě 29 metrů za mnou. To nešlo. Dej ten závod. Bike. Nitro. Rider. ZC. Jak se to dělá? ZCX a tohle. Dohromady musíš. ZCX. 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 To nejde na to tím. A to jedeš ještě jedno kolo. Jsem byl druhý. Hej, já to restartnu, protože já můžu být první. Nebudu dělat triky. A ne, pančej nitra. Až nakonec. Jak to druhé? Jo, já musím mít co nejvíc toho. ZC. Ne, ZX a ty zmačkni Cčko. ZCX. Oh. Kámo, tak to je nice. Ne, a dej next. Next run. Pojď zase. ZCX. 3, 2, 1. ZX. I can. A backflip. Jo. A dokonce. Víš, že tohle? Nebo. Oh shit. Pojď a znovu. A ty to musíš máčknout mega rychle. 2, 1. ZCX. Ještě Superman. Dělej. Tak tohle restartuju. To nemá cenu, hej. Tohle restartuju. Jedu na záchod. Jo. Takže jedem znovu. Jedou se 3 kola. ZCX. Sice jsme to nedali, ale nevadí. Jsme druhý. Můžeme to na kole nabrat. Zpátky, takže jo, jedu. On má pomalej rozjezd. ZCX. Řeknu ti jedno. To děláme úplně blbě. Pojď. Škoda. To děláme blbě. Ne, dej. Čus. Pojď a uděláme tam ten trik, jo? ZCX. Oh, dobře, mi. Škoda. Cčko. Ještě. Ještě dříček. On má 2. Můžu to zkusit? Jo, ok. My jsme druhý. Tak počkej, tak já zkusím to v bahnití. No, podle mě už nás nevyhraješ. Co děláš? Tady máš ale ty Čekej. grass left. X a C, X a C. A tady to je... ZC. A tady to. Break right. Ale to nedělej, Frankfurt. To. CC. Tak to. Ne. Resume. To je restart. Jedno. Oh. CC zkus. To musí držet tam, když tam je hlad. Oh, fuj, bahně. CC mezerník. Nechtěl bych, ale jako spadnu do bláta. CC mezerník. Ale když tam je hold, to znamená anglicky držet. Kdyby tam bylo CC, tak by tam nebylo to hold. Držel jsem Cčko. Však on to pak dělá to, jo, díl. To neumíš celkem. On se tam na mě rozsekal. Mě baví tenhle trik. A do cíle. A jenom jsem ještě to. Kilo 500 a bonus stovek. Čekej, hej, next. Rider. To koupím, jo? Jo. Co to je? ZXC.
A bike. Teď. 1060. Control. Jak že to bude? Views. Si dáme Já bych dal to zelený. bílý a detail. Já bych dal tady to. Já bych dal tyhle. A Tak. color 2 dáme tu bílou, že jo? Tak. OK, teď máme úplně Jakže to bylo? Zkus se kouknout tam to. Rider. Hmm. ZCX a Z. A nedávej ten závod. To. tenhle. No. ZCX. X. Mám C, jo. Teď. ZCX. Ještě ne, a já ti řeknu, že jaký mám. Teď. Sakra, my to neděláme dost rychle. Natáčíte? Jo. Pojď, bacha. No, tak ty budeš dělat ty triky. Jo, takhle. Všechny. Trik. A teď drž. No dobře, jinak by se vyboural. Drž. Škoda. Ale máme nitro. Užili. Dobře. Dobře. A teď Jo. to zvedni na zadní. Ale nerozsekej se, že by. No, tak ty vole, to Že ty říkám tam taky prostě. rozseká. Dám ti nitro. Ne, nedělej. Pojď. Jo. Teď já. Na vás se napijem, hoší. Napij. Rider. Per. Ne. Voda! To je CXZ. CXZ. Nebo to se má držet. Hele. Armorov. CXZ. A dej mě. Ne, já to zkusím. Ne, a jezdím já, jo. CXZ. ZCX. CXZ. CXZ. A doženem. Toho doženem. X. Já ti řeknu nitra. ZCX. Teď. ZCX. Oh. Aj ne. Jo. Já ti zase řeknu, jo. Teď. ZCX. Volt ještě jsem udělal. Jo. Napravo. Dun. Jaký jsme? Hej, O, tier 2. Tak teď jedu já. Počkej, bike. Máme bike. Co? Ale za 12 000 bike. Bra? Nemáme 12 000. Tak jedem. Ne, tohle. Ne. Start. Já dělám tričky. Jo, a nitro. Jsme 4. Já Jo, si to dávám je nitro, jo. Ty vole, vedni. Tak ty vole. Hej, jako, ale ty jsi to zvedal. Jo, ale že jo, ono Na zadní to zvedni. Teď? Ještě. Pouštěj petardy. Nitro. Ještě ne. Teď. Ty vole, neměl To je jsem jedna. Ale já chci vyhrát, jako. Máme ale husou motorku. Hell yeah. Dobře. My možná ještě budeme první. Ten se tam hodně rozsekal. Backflip. Pojď. Se rozseká. Pojď nitro. Ten se rozseká, čum. Jako bych to neříkal. Ale my taky. Neměl si to dávat, to nás může stát vítězství, chápeš? Takže děláš, já to se zadní. zavěl. A na zadní to zvedni.
Jsme poslední. Tak to restartujem. Ne, a já řídím. Pojď. Ty vole, proč si dal ok? A budem to zvedat na zadní a jenom Cčko. Mhm. Jo. Nesmůdám. Ne, Zko, sorry. Na zadní a Z. Jo. Na zadní, jeď. Ještě ne. Aj. Teď jsme se rozsekali. Počkej, to děláš Xkem vlastně. Nebo Cčkem. Dělej. Sorry. A jak ty to děláš? Co? No toho Supermana. Jakýho Supermana? No jak se chytí za konec motorky? Zmáčknej X a C nebo nevím, jak to je. Dohromady, ale. No, tak to je jiného. Já ti to potom ukážu. Hehe. No, ten se tam docela dost sekal. XC. Hopu.